Duben 1944. Americká ponorka se v jižním Tichomoří chystá na střet s nepřátelskou válečnou lodí. Japonský torpédoborec spatřil ponorku USS Harder. Kapitán Sam Dealey se rozhoduje, zda se ponořit nebo zaútočit. Ponorky se obvykle torpédoborcům a jiným doprovodným plavidlům vyhýbají, protože ty jsou určeny v první řadě k jejich ničení. Útok na torpédoborec je tedy jedním z nejtěžších kroků vůbec. Jelikož Japonci stále ovládají velkou část Tichomoří, používají spojenci k jejich oslabení ponorky. Dealey se během hlídkových plaveb ukáže jako houževnatý velitel. Svou ponorku i posádku vede do rizika i za slávou. Zaplavit druhou komoru. Dvojka zaplavena. Pál. Dvojka vypuštěna. Uvědomil si, že při boji s torpédoborcem má čas opětovat palbu, místo aby jen čekal na hlubinné pumy. Zaplavit trojku. Pál. Trojka vypuštěna. Brázda za torpédy s parním pohonem prozrazuje Dealeyho polohu. Pál. Pokud mine cíl, čtyřka vypuštěna. Bude torpédoborec vědět, kde přesně jsou. Kapitán ponorky Harder potápí torpédoborec, který nevypustil jedinou pumu. Během dvou let trvající války v Tichomoří potopily americké ponorky pouhých 14 torpédoborců. Dealey se tak připojil k elitní skupině kapitánů ponorek, kteří dokázali něco tak odvážného. Tenhle úspěch mu dodal odvahu.